Ahoj, moje jméno je Pavel Dvořák a žijem v Šanghaji. So Šanghajom a s Čínou je spojené moje podnikanie. Organizujem netradičné cesty čínskym vidiekom a čínskou prírodou a tlmočím. Milí přátelé, já bych vás chtěl přivítat u dalšího z rozhovorů na téma, jak podnikají profesionálové. Máme tady jednou z nejzajímavějších hostů za poslední dobu a je to čínštinář Pavel Dvořák. Pavle, díky, že jsi udělal čas, že jsi přijal tenhle rozhovor. Děkujem za pozvání. Jako nečekal jsem, že přijdeš až z Číny, ale tak doufám, že ti to nedělalo velké komplikace dorazit. Tak já už jsem to byl. Ne, já si dělám legraci, samozřejmě. Využil jsem příležitost, že jsi v Česku nebo na Slovensku a že můžeme natočit tenhle rozhovor, jsem moc rád. Ty žiješ nějakých 7 let v Číně, čím se zabýváš? Ano, takže já žijem v Šanghaji konkrétně a akože moje podnikanie má také 2 hlavné smery. Jedno z nich je cestovateľský smer, kde organizujem netradičné zájazdy po čínskom vidieku a po čínskej prírode pre našincov, čiže klientov z Čech a zo Slovenska. A mojím takým druhým hlavným smerovaním je tlmočenie. Tlmočenie pre súkromné firmy, občas nejaké to vládne tlmočenie a podobne. Bezva. Mohl bys to říct ve stručnosti čínsky? Môžu. 那大家好，我叫潘景文，我住在上海，然后我在上海做生意，我的生意内容可以分别2种，第一种就是旅游行业，旅游行业就是带捷克人和斯洛伐克人来中国旅游，另外一种行业就是做翻译，做专业翻译。Bezva, děkuji za ukázku plynule čínštiny. A to mě fascinuje, že vlastně ty ses jako tlumočník, řekněme, dostal fakt jako na úplně tu top úroveň. Ty si vlastně tlumočil čínskému premiérovi, tlumočil si na nějakém kulatém stole vlastně s čínským prezidentem. Jak ses jako ty jako tlumočník vlastně propracoval vlastně na tuhletu úroveň, řekněme? Co k tomu vedlo? Tak jaká cesta? Obrovskou výhodou a najlepším rozhodnutím, které jsem v životě spravil, bylo presťahovat se do Číny. Protože upřímně, kebyže žijem stále na Slovensku, k týmto tlmočnickým referenciám by som se nikdy nedostal. Protože častokrát tyto firmy, alebo aj v podstatě různé delegácie hledají tlmočníků, kteří jsou přímo na místě, kteří poznají místné podmínky a tým pádom som veľkou výhodou, pretože naozaj tie podmienky, tú Čínu poznám veľmi dobre, keďže už tam žijem mnoho rokov. Tvoje žena je Číňanka vlastne. Moje žena je Číňanka, áno. A častokrát v podstate som pre nich ako tá najlepšia voľba, hlavne z tohto dôvodu. Samozrejme, musel som sa k tomu nejak dopracovávať postupnými referenciami. Registroval ses třeba u nějakých tady agentur nebo u nějakých jako ministerstev, nebo jak to probíhalo tady tohoto? Aby si vlastně vůbec byl dostupný pro ně? V podstatě nikde jsem se neregistroval, snažil jsem se o nějaký ten networking. To znamená, ze začátku jsem robil networking, ani jsem o tom nevěděl, že pozvali mě na jednu večeru, tam se otvorila nějaká slovenská slivovica, popíjali jsme a potom jsem zjistil, že to je ekonomický ataše konzulátu v Šanghaji. A to už jsme si 4 hodiny tykali a spolu popíjali slivovicu. Takže to byl jeden z nejlepších networkingů. A potom v podstatě začaly nějaké menší zakázky, lidé byli spokojní. V té době už si dobře mluvil čínsky. Ta čínština se průběžně stále zlepšovala. Už jsem věděl pretlmočit, ale samozřejmě před tými 5 rokmi by som si nikdy netrúfol ísť tlmočiť pre nějakou vládnu delegáciu. Čím je specifické takové, řekněme, tlumočení na tady téhleté jako diplomatické úrovni? Je specifické tím, že je velmi prísné a je viazané v podstatě různými pravidlami. Samozřejmě samotní politici sa musia riadiť prísnymi pravidlami, všetko je organizované, všetko je predpísané a je to aj velmi náročné na jazyk, na ty výrazové prostriedky, protože tam v podstatě nie je vůbec žádný priestor na to, aby tlmočník vnášal nějaké to svoje ja do toho tlmočenia, což jako v samotnom tlmočení nie je velký priestor a nemal by to tlmočník robiť, ale jsou případy, keď sa to může robiť, ale pri tom vládnom tlmočení je to absolutně vyloučené. Kdy se to může dělat? Môže sa to diať napríklad pri rôznych technických tlmočeniach s technikmi, s inžiniermi, kde sa v podstate pracuje nad nejakými výkresmi a riešia sa konkrétne problémy. A našim hlavným cieľom nie je hrať v podstate nejakú tú úlohu alebo riešiť nejaké biznis zmluvy, ale naším jediným cieľom je vyriešit ten problém. A tím pádem v podstatě jedno... Se do toho víc angažuješ. Viacej se do toho angažujem. Snažím se ten problém pochopit a nějak preložit ty myšlienky, než konkrétné slova. Vraťme se úplně na začátek. Ty vlastně máš české rodiče, kteří žijou na Slovensku. Jak se takový kluk v podstatě dostane do Číny, jako, co ti k tomu dovedlo, jaká byla ta tvoje cesta? No, pre mňa v podstate Čína bola od detstva magnetom. Ja som v prvej, možno v druhej triede na základnej škole prvýkrát videl film Jackie Chana a úplne som sa do ňa zamiloval. Mal som jednu VHS-ku, ktorú som úplne obohral, že už sa dneska nedá pustiť. Pozeral som to stále dokola. Začal som čítať knižky, piť čaj, zaujímať sa o to. Ještě na základné škole už jsem se začal učit po čínsky, potom celou střední. Z čeho? Nebo jaká, to byly nějaké učebnice k dispozici? Ne, nebo... soukromného učitela. My našli rodičia, viděli v podstatě, že ta vášeň trvá už roky, tak mi našli soukromného učitela. A potom na střední jsem si našel jazykovku, v Bratislave bola, bylo nás asi 5 až 10 študentov a tam jsem docházel trikrát do týždňa. Na fyzike všetci dávali pozor, já jsem si písal čínské znaky, takže učitelé mě moc nemali radi. Potom som išiel na vysokú a hneď, ak som skončil, do pár mesiacov som bol v Číne. Sinológiu práve. Sinológiu. Takže Jackie Chan v podstatě jakoby změnil tvůj život. Ano. Já teda vím, že ty se vlastně s Jackie Chanem setkal, že jsem mu shodou okolností tlumočil v Číně dokonce. To byl šanghajský nějaký filmový festival. Jaké to bylo to osobní setkání? No, bylo to velmi... Řekl mu, jako měl si prostor říct mu, co pro tebe jako znamenal jeho nějaký biják nebo... Taky ohraničený. Já jsem, aby jsem to vysvětlil, netlmočil jsem, nebyl jsem najatý Jackie Chanom, ano. Byl jsem najatý v podstatě konzulátom, a tlmočil jsem pro Jiřího Menzla, protože Jiří Menzl byl porodca na filmovém festivale v Šanghaji a na konci festivalu Jiří Menzl odovzdával hlavnú cenu poroty. A v deň, keď ju mal odovzdávať, za ním prišli a povedali mu, že cenu budete odovzdávať spolu s Jackie Chanom. A ja keď som to počul ako tlmočník, tak som skoro odpadol. Nemal som slov. A bol som s Jackie Chanom v podstate len v zákulisí za tým pódium, čiže krátku dobu. Tam som tlmočil v podstate ten dohovor Jiřího Menzla a Jackie Chana, ako to bude celé prebiehať, ako to budú vzdávať. A kým sme čakali, kým na nás príde rada, tak vtedy som mal možnosť ako mu stručne povedať Jackie Chanovi, že čo pre mňa znamená, spraviť si s ním fotku. Takže to bylo celé. No. A potom ještě v pódiu jsem ho párkrát viděl, ale bylo to naozaj velmi rychle. No. Jasně, ale je to zážitok. Jako neuvěřitelná vlastně koincidence. Ano, bylo to také naozaj zadozučinění, že oplatí se jíst si za tím, po čem člověk touží. To je skvělé. A jak je honorované vlastně takováhle práce, jako to tlumočení, prostě jako jaké jsou třeba sazby člověka, který tlumočí na tvojí úrovni v Číně? Tak tie sadzby sa rôzne menia a v podstate naozaj závisí, že pre koho človek tlmočí. Veľmi rozhodujúce samozrejme, či tlmočím simultálne alebo konsekutívne. A potom taktiež je iná sadzba pre nejaké nadnárodné korporácie, ako som tlmočil pre LEGO napríklad, alebo pre nejaké malé a stredné firmy. V podstate tak môže sa to deliť, dajme tomu, od 200 do 600 euro na deň. Je približne, naozaj potom závisí. Jasne. A ty si vlastně velice podnikavý člověk, ty máš další projekty, ke kterým se ještě dostaneme. Ale mě zajímá jedna věc. Ty jsi vlastně na volné noze a jak je na tom freelancing nebo volná noha v Číně? Znáš tam jako ty sám nějaké freelancery, vlastně lidi, kteří by jakoby takhle samostatně podnikali a zároveň byli Číňani, jako předpokládám, že v té komunitě expatů jako to je asi běžnější, ale jak jsou na tom Číňani s volnou nohou? Relativně málo je takýchto volnonožců v Číně. V podstatě ten trh se teraz velmi transformuje v Číně a ty zmeny, které u nás prebiehají, v Číně prebiehají tiež, ale všetky začali prebiehať oveľa neskôr, ale za to prebiehajú v oveľa zrýchlenom čase, že prebiehajú rýchlejšie. Čiže vzniká množstvo takýchto voľnonožcov, ale vznikajú, dáme tomu, posledné 2-3 roky iba a predtým to bolo úplne neznáme. To znamená, že aj tá legislatíva v Číne nie je úplne otvorená tomuto freelancingu. Ale poznám kamaráti, spolužiaci mojej manželky, tak mnohí z nich sú umelci na volnej nohe, protože moja manželka študovala umění a design a mnoho z nich je na volné nohe. Děkuji za upřesnění. Takže pojďme k těm tvým dalším projektům. Čemu ty se vlastně ještě věnuješ, kromě toho tlumočení, jaké máš projekty? Já vím, že ty máš vlastně cesty Čínou, pořádáš zájezdy, takže když se na tohle dívá někdo, kdo Čínu zajímá, tak vlastně co ty mu nabízíš? Já ponúkam v podstatě netradičné cesty do Číny, kde se snažím nějak oddělit od těch klasických cestovných kancelárií. Já sám jsem pro cestovnou kanceláriu robil a byl jsem velmi spokojný, je to velmi dobrá, kvalitná cestovná kancelária, ale jako velká firma v podstatě China Tours je tu na z Prahy, takže odporúčam, pokud by někdo hledal také ty tradičnější cesty, naozaj odporúčam. Ale jako velká firma, relativně velká firma, ty možnosti jsou stále obmedzené a nemá ty možnosti predávat také ty netradičné zájazdy, protože ta klientela je velmi malá. A tím jsem se snažil prísť, alebo snažím se stále prísť na trh já. Robím to teraz druhým rokom, mám jeden konkrétny produkt, volá sa Prechádzky čínskými rozprávkami a je to 15-dňová cesta južnou Čínou, kde sa naozaj zameriavam na miesta, kde nechodia turisti, ktoré sú neznáme. Sú tam samozrejme aj nejaké tie turistické destinácie. Je to 100% bezpečné. Je to 100% bezpečné. Ázia, Čína celkovo sú veľmi bezpečné krajiny. Jasne. A ty vlastně máš jakoby i podnikavou rodinu. Jak vypadá tvoje spolupráce na dálku vlastně s tvou rodinou? Co vlastně dělá tvoje rodina a čím se zabývají? Tak u nás celá rodina je tak na volné alebo na polovolné nohe. Můj otec je spisovatel a vydavatel, Pavel Dvořák, rovnako jako já. Vydává knihy o historii svoje, ale aj cudzích autorov a vydává pramene kde jinam Slovenska. Moja maminka je taktiež... Což je velmi úspěšná kniha. Ano, je to velmi úspěšná kniha. Velmi úspěšné jsou ty jeho konkrétně, to jsou stopy dávnej minulosti. Jsou vizuálně velmi krásné, vyhrali jsme dokonce cenu UNESCO za najkrajšiu knihu na světě. Ne, neříkej. A... Jo, jak to probíhá takováhle jakoby ceremonie nebo... No, už to bylo dávnější, takže já jsem na té ceremonii nebyl, ale vím, že v podstatě vyhrál brat a bratová firma a otec jako vydavatel, protože všetky knihy vyšly z dielne mojho brata, protože můj brat je fotograf a designér, a jako designér se soustředí právě na designovanie knih, zalamovanie a aj fotí do otcových knih, čiže celá ta kniha jako produkt je čisto z domácej dielne, otec ju napíše, brat ju zalomí na fotografie a já se potom starám o e-shop. A spolupracujeme, jak se dá. Já sám se věnujem fotografii, cestovatelské fotografii a mojím hlavním mentorom je samozřejmě můj brat, který se riadí heslom ťažko na cvičisku, ľahko na bojisku, takže každou fotku mi strašně skritizuje. Takže jsem velmi vďačný a vďaka němu se nějak učím a taktiež pomáháme i s knížkami. Úžasné. Já bych ještě možná přišel k tomu, že ty máš vlastně velice úspěšný profil na Instagramu. Tam máš vlastně 100 000 followerů. Jak se tady tohleto seběhlo? Nebo k čemu ti vlastně jsou ty sociální sítě? Jak pracuješ se sociálními sítěmi? Přece jenom jako Čína je vyhlášena tím, že nějakým způsobem omezuje ten internetový trafik, takže co znamená internet pro tebe vlastně v sociální sítě konkrétně? No, aj napriek tomu, že internet je problematická časť v Číne, tak je to môjim hlavným nástrojom. Blog, videoblog, sociálne siete, Instagram, používam ich v podstate každodenne, stále. A sú úspešné. Instagram je asi najúspešnejší, ale zároveň má asi toho najmenej spoločného s môjim podnikaním, pretože sa mi cestovatelia a tlmočenie. Tam dával fotky skrátka z těch. Ja tam dávam fotky z ciest, áno. Čiže to tlmočenie cesto samozrejme nemám vôbec, ale mám cesto nejaké fotografické zákazky, napríklad s hodou, to je taká nedávna záležitosť, pred 2 týždňami sa mi ozval priamo Apple a ich teda reklamná agentúra, ktorá sídli v Šanghaji, že potrebujú fotografa na nejakú kampaň. Nakoniec toho nič nebolo, ale je to ukážka toho, že to naozaj funguje ten Instagram. Super. Takže v podstatě ty si nazbíral ty followery tak, že tě Instagram nějakým způsobem doporučoval jako čínský profil relevantního k té oblasti, nebo? Ano, bylo to naozaj náhle. O 3:00 ráno ma zobudil mobil, že stále iba pípal, vôbec som nevedel, čo sa deje. Tak som otvoril a zrazu nový follower, nový follower, nový follower, nový follower. A to trvalo asi 8 hodín non-stop. Ja som vôbec nevedel, že čo sa stalo. A potom som otvoril blog Instagramu a zistil som, že som ako ich posledný príspevok. Zrovna som fotil v horách Čangtiate, ktorý mám aj v tom zájazde. Jako globální blog Instagramu nebo lokální? Globální blog Instagramu. A bol tam práve článok o tom mieste, ale fotografie toho miesta v podstate boli moje fotografie. A to znamená, že strašne veľa followerov potom prišlo. A potom som bol aj medzi ako lokálnymi odporúčanými instagramistami v Číne. Jo. Čiže to stále rástlo až do momentu, kedy Čína ten Instagram zablokovala. Tím se vlastně dostáváme jakoby k tématu toho, jak tady v Evropě je Čína vnímaná jako totalitní země, že jo? A mě zajímá vlastně tvoje zkušenost vlastně s životem v té zemi. Cítíš ty sám, že tam jako jsou jako nějaká omezení, která prostě, nebo jakoby řekněme, že to je příliš vzdálené vlastně té tvojí rovině, té denní zkušenosti. Jak to vnímáš ty? No, v Číně treba hlavně oddělit ten politický život a život běžného člověka. U nás je relativně prepojený, v Číně prepojený nie je. Všetci samozřejmě nadávají na politikov. V podstate Číňan si môže v krčme zanadávať na prezidenta, koľko sa mu zachce a nič mu za to nehrozí a bežne sa to deje, samozrejme. A ten bežný život v podstate to človek nevníma. Jediná vec, kde to vníma, je práve tá cenzúra internetu, ale aj tá je veľmi ľahko obiditeľná a je to viac menej, používa sa ako technológia VPN, čiže nejakého bezpečného tunela na cudzie servery, čo je technológia, ktorá je kvázi veľmi ľahko zablokovateľná, ale nie je blokovaná, pretože tá vláda ju toleruje, používajú samotná vláda, používajú novinári, používajú v podstate... Oni ten prístup k tomu internetu dávajú tej vrstve, z ktorej strach nejak nemajú a obmedzujú ten prístup na ten internet v podstate potom v tých zapadlejších oblastiach a tak ďalej. Jasne, chápu. Já jsem teďka četl nějaké knížky o cybersecurity, hodně mě to zajímá to téma. A o Číně se obecně říká, že to je jako země, kde tohle je velký problém. Že je prostě větší množství útoků, dokonce třeba novinářům, kteří o tom tématu píšou a jedou do Číny, tak se doporučuje nebrat si jako svůj pracovní mobil a tak dále. Takže jsem se chtěl zeptat, jestli tohle to třeba nějak jako řešíš v Číně, jakoby víc než v Česku, nebo... No... Ja osobne som nie nejaký znalec tejto cybersecurity, takže v podstate používam tú VPN-ku, ktorá v podstate je nejaké to šifrovanie pripojenia a snažím sa samozrejme na verejných priestranstvách nejak nepoužívať nejaké háklivé internet banking a podobne. Tomu sa samozrejme vyhýbam. Takže znáš už jako ty zásady té bezpečnosti? Znám nejaké ty samozrejme základné zásady bezpečnosti. V Číně vlastně oni používají speciální znakovou nějakou abecedu, těch znaků jsou desítky tisíc, předpokládám, kolik zhruba, nebo? V podstatě neexistuje konkrétné číslo, 20-30 tisíc se předpokládá. Kolik těch znaků znáš ty? Odhadom 5-7 tisíc, dajme tomu. A kolik jich zná, řekněme, průměrný Číňan? No, gramotnosť sa je od 2,5 tisíc znakov, ale priemerný Číňan pozná tak, jak ja, tých 5-7 tisíc zhruba. Potom vzdelaný, vysokoškolsky vzdelaný Číňan už sa blíži k tej 10 tisíc. Na 10 tisíc to už sú lingvisti. Jakým spôsobom sa učíš? Jako sú nejaké slovníky nebo nejaké zdroje, ze kterých musíš čerpat, aby si rozšiřoval tu jako zásobu? Tak ja sa dneska učím už ako z bežného života, pretože tie znaky sú v Číne všade. A já keď vidím nějaký znak, který nepoznám, tak mám samozřejmě slovník v telefoně a hned si pozriem, co znamená a tak dále. Čiže já už se nevenujem nějak že intenzivnému štúdiu znakov, ale samozřejmě jsou na to učebnice, jsou na to materiály. Chápu. Ale jediná možnost, ako se znaky naučit, je ich písať a používat. Jinak se naučit nedají. Stále. Úplně na závěr bych se chtěl zeptat, prošli jsme toho hrozně moc v tom rozhovoru a určitě doporučuji divákům podívat se na tvůj web cestyčinou.cz, ten je asi hlavní, můžou si tě najít na Instagramu. Zajímalo by mě, co plánuješ teďka do budoucna, jakou máš vizi vlastně pro následující rok, jaké cesty třeba plánuješ, nebo jo, jakoby takovou nějaký výhledový plán. Tak rozhodne sa snažím viacej rozvíjať to cestovanie, takže momentálne mám jednu cestu, budúci rok už by som chcel mať 3 cesty a 4 termíny v ponuke a chcel by som už nejak obsiahnuť jar a jeseň touto cestovaním. Trošku menej sa venovať tomu tlmočeniu. Koľko taková cesta stojí? Třeba ta 15-denní. Táto stojí 2800 € s tím, že tam je všetko okrem stravy. Čiže mezinárodná letenka, ubytovanie, doprava, všetko je v cene. Jo. Super, díky za upřesnění. A taktiež by som chcel rozvíjať nejaké produkty. V podstate je to naozaj zatiaľ len v nejakej fázi tej prípravy, ale začínam robiť ako keby čaj priamo z čínskych plantáží, čiže od konkrétnych rolníkov, taky domácí dědinský čaj. Aha, rozený podnikatel. Pavle, moc ti děkuji za rozhovor, díky, že jsi fakt udělal čas, že jsi mi dal vůbec vědět, že budeš v Česku. Já děkuji za pozvání. Doufám, že s nějakým odstupem času uděláme ještě třeba další rozhovor a budeme reflektovat tu tvoji čínskou zkušenost. Děkuji. Určitě, budem rád. Díky. Děkuji.